Zdravíčko, pokračujeme v vyhezkávání domů, snad. Je tu někde někdo, číhá na mě nahoře? Ne. No a teď je záměr z toho upečeného kamene tady udělat, ještě bych to teda vysekal. Aha, písek, no jasně. To jsem si moc nepomohl. Jsem tam mohl nastavit pochodně a písek by se mi rozpadl, no škoda. Jo. Když zase přijdu o nástroje, nebudu to mít všechno kam dávat. No, jasně, já vím. Aspoň takhle nějak. A teďka musím rozbít ještě tu jednu vrstvu. Já chci, aby to sklo totiž nemělo zhora nic, protože zevnitř díky tomu vidím hezky nahoru. Tam za tím sklem se to bude, ale jo, složitěji kopat. Tak. A teď bych tam zkusil dát všude ten kámen, který jsem si upekl. Jak to bude vypadat? Bude tam šedivý proužek, elegantní. I za to sklo. Tak, ukáž. Ale jo, je to lepší, než to bylo. Samozřejmě, že se to musí nějak ještě ale zarovnat do pravidelného čtverhraného tvaru. Či jak se tomu. Mohl bych to ještě tady, že by to tady šlo dolů, ten kámen. Čiže takto by tvořil rám. Aha. Jo, to je lepšejší. Tady to nechám trčet a osekám kolem tu hlínu, aby tady trčela. Bude to vypadat, že to vlastně trčí z té masy. Takhle. Tady se mi ta hlína pokud možno pryč, tak uvidíme. Myslím, že i tohle bych zrušil, ať to tu je tak nějak efektně. A nakonec možná ještě najdu zalíbení v designu. Tak. Tam bude chtít dát písek, aby to bylo výraznější kontrast. Dobře. Je to takový moderní design teďka. Takže tady jsem říkal více písku. Takže tady bych to ještě, tady to vysekám a dám tady všude. A došel mi a máme pískovec ještě, jo. Pískovec. Tak. Aspoň. A ještě tady lopatu ještě mám, tak to ještě můžu použít. Tady to zastavit pískovcem. Ale jdi pryč. Nemám krumpáč, no, tak musím ručně. Kopej. Tak. No. Jasně, dobrý. Samozřejmě, no, jdu si udělat krumpáč teda, protože bez něj se dále nehnu. Co k na něj potřebuji? Železo a rukojeti mám, železo si vezmu asi tu? Ne, asi tu. 8 želez na 2 krumpáče, potřebuji 6, dobrý. Šup, 8 želez, tak jeden krumpáč, druhý krumpáč a jednu lopatu, ta už taky končí. A meč mi nevíde, nemám železo, tak když už jsem tu, tak už si ho udělám. Ještě potřebuji jedno železo, tak. Šupka,
krátká rukojeť a dlouhé ostří. Pojď zpátky, tak a pokračujeme ve stavbě ještě. Ještě si udělám tlačítka zvenčí, už jsem si chtěl. Tak, jo, to je písek. Takhle, nevím s tím sklem, no, to sklo je tady lehce divné, ale nevím, jak to tam zavřít. A vím, jak to tam zavřít. Sklo se rozbije, sklo není jak vzít, standardně tedy. Ale dám tam ten pískovcový, mohl bych tam zkusit dát ten tenký pískovcový věc, pískovcový půlblok. Je furt běhání, tam a zpět. Takhle. Jeden bych ho dal, ale kdybych dal tři, co? Ne. Tam přijde kamenný blok. Stejný půlblok asi. Jaj, jsem si rozbil včetně tlačítka pískovca. Tlačítko jsem si bral, dobrý. Pískovec zpět, tlačítko zpět. Dvě tlačítka, když už to sem si vyrobím, abych je dal zvenčí. Raz, dva. A kámen, uděláme s něj půlblok taky. Tak. No. Jak to bude teď vypadat? Jeden, dva, tři a knofle. Příšery naštěstí tlačítka mačkat neumí, takže to je v pohodě. No, je to lepší, než to bylo, no, ale jak mi to ještě se nezdá, tak úplně nevím. Nevím, čím to přesně. Písek se mi sesune, nemusím nikam šplhat, to je dobré. Takže takhle. Taky tu dáme, dá se na to dát, nedá, oni se dají dát až nahoru leda, co? Takže bych je dal tady tak. Jo, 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 jo. Jo, to už získává trochu lepší feel. Už nám zase zapadá slunce. Teda, ono zapadá si, ale můžeme udělat trik s pochodní. Nevím, jestli už sám ukazoval písek a štěr, když se sesype na pochodeň, tak se natěží sám. Na kostky se nakostkuje. Co to je tady? Kde jsou příšery? Za chvilku to budou, co? Asi bych měl vypadnout za včasu. Dobře, no, tak to zatím necháme. Tak. Jo, designové chvilky. Dobrý. Co stromy, co obilí. Přibyl? Jo, další strom přiskočil. Teď nevím, který, myslím, že tenhle. Takže to vypadá, že nakonec vyrostou všechny v uvozovkách. Příště to tu nasadím v rozestupech 1. Strom, ne strom, strom, ne strom, strom. Ne strom, strom, ne strom. Takže ještě jeden, rozšířit o jedno, abych měl na obou krajích stromy. Co tady? Jo, tady uzrál ten u vchodu, který jsem tu nechal při poslední sklizni. Voda nezavazí, nic do ní nespadne, když to budu tady pak sklízet, mlátit všude, tak do ní nespadnou ty věci. Další krokem bude ta automatizace, udělat tady vodu, která to vyplaví a tak dále, takže to ještě bude příště, ale ještě jsme říkali, stejně budu potřebovat, asi nejdřív bych ty krávy rád dokončil, což znamená zajít, ježíš creeperů, ježíši, 1, 2, 3, 4, což znamená jít do toho dolu pro ty ploty, které tam jsou použity jako výstuž, výstuha. Tady bych to mohl ten vchod taky trochu zkulturnit. Tak, asi a louče rozmístit taky nějak pravidelně, co, 2, 2 mezery, jo. Takže mezera, dvě mezery sem, tady hold, jo, tady tuhle prostě přendám, tak, jo, symetrie. A tady by to chtělo doprostřed posunout, raz, dva, tři sem a dva, aha,
Tak to nevíde, ale tak je to rozhodně symetričtější. On je blíž jo, takže dva odsaď. Raz, dva, tak. No. A udělám si ještě, ukážu vám, jak se dělají schody, skutečné schody z pískovce, který rozmístím do schodového tvaru. Ono to vyrobí pískovcové schody. Vyrobím si jich třeba 8. A schody, když se použijí, tak se po nich nemusí skákat. Myslím, že se musí dávat z toho směru, ze kterého se na ně dívám. Můžu je dát sem? Můžu, ale tím si zvětším schod, tak to ne. Tak, tím pádem jsem si zvětšil schody tady, aha. Takže tady jde jít po schodech, ale takže bych to ještě posunul o jeden. Schody vykážu pryč. Tak, a teď je sem dám. Protože mi tu vznikla kostka vysoká 1,5, takže zpátky bych se nedostal. Tak, jo, blum, schody, které není třeba skákat. Tak, ale tady ty jo, ještě no. Dobrý. Si myslím, tak mám tady teď spoustu prostoru, creeper. Já, tam budu muset dát ještě pak zase pochodně, tam je tmavo, aby se mi tu nezjevovali tak blízko. Ale jinak myslím si, designovka docela dobré. Myslím si, že to pro dnešek bude stačit. Příště už snad do dolu. Tak se mějte.